Považuji za pravděpodobné, že každému, komu se ve spánku pravidelně něco zdá, se už minimálně jednou stalo. Že nějakou událost nebo sled okolností, které si jeho spící mysl představovala, následně skutečně prožil v materiálním světě. Podle mého názoru však nejde o vůbec nic divného. Bylo by naopak mnohem podivnější, kdyby k takové schodě čas od času nedošlo, protože v našich snech obvykle figurují lidé, které známe, a místa, v nichž se každodenně pohybujeme. Takže je naprosto přirozené, že k událostem ze sna dojde i v době, kdy jsme vzhůru a pohybujeme se ve světě denního jasu. Je ovšem pravda, že se sny často zvrhnou v nějaký absurdní a fantastický incident, který možnost jejich následného naplnění zcela vylučuje. Stačí však použít počet pravděpodobnosti a pak už se vůbec nezdá vyloučené, že by se někomu, kdo sní pravidelně, mohl nějaký sen vyplnit. Já sám jsem například přednedávnem takové naplnění snu zažil na vlastní kůži způsobem, který mi nepřipadá nikterak pozoruhodný a také podle mě nemá žádný zvláštní psychologický význam. Došlo k tomu následovně. Mám jistého přítele, který žije v zahraničí. Je ale tak laskavý, že mi přibližně každých 14 dnů píše. Když tedy od jeho posledního dopisu uplynou přibližně 2 týdny, moje mysl už pravděpodobně vědomně nebo podvědomně očekává příchod dalšího. Minulý týden se mi jedné noci zdálo, že se právě jdu nahoru převléct na večeři, když jsem zaslechl, jak se ostatně ve skutečnosti často stávalo, že na domovní dveře klepe listonoš. Takže jsem se otočil a sešel jsem po schodech dolů. Mezi ostatní korespondencí tam ležel i dopis od mého přítele. Od toho okamžiku vstoupilo na scénu fantastično. Protože když jsem otevřel obálku, našel jsem v ní Kárové eso. Na němž bylo známým rukopisem napsáno: tohle ti posílám do úschovy. Jak jistě víš, mít u sebe v Itálii esa znamená zbytečně riskovat. Následujícího dne večer jsem se právě chystal, že se půjdu nahoru převléknout, když jsem uslyšel listonošovo zaklepání. A udělal jsem přesně to, co ve snu. A mezi ostatní korespondencí skutečně ležel dopis od přítele. V obálce však samozřejmě nebylo Kárové eso. Kdyby tam bylo, byl bych celé záležitosti přikládal větší váhu. Takhle jsem to ovšem všechno považoval za docela obyčejnou schodu okolností. Nepochybně jsem už vědomně či podvědomně dopis od něj čekal a to se promítlo do mého snu. A podobně skutečnost, že mi přítel už 2 týdny nenapsal, mu pravděpodobně připomněla, že by to měl udělat. Občas se však stane, že najít vysvětlení tohoto typu není tak snadné. A pro následující příběh nemohu dokonce najít vůbec žádné. Vynořil se z temnoty. A v temnotě také zase zmizel. Sny se mi zdávají celý život pravidelně. Chci tím říct, že se jen málo kdy ráno probudím a neshledám, že spánek mé mysli přinesl nějaký nový zážitek. A někdy se dokonce stává, že zažívám ta nejúžasnější dobrodružství zjevně celou noc. Téměř bez výjimky jsou to dobrodružství příjemná, byť často zcela triviální. Zážitek, o němž se chystám vyprávět, patří k o něm výjimkám. Bylo mi asi 16 let, když se mi poprvé zdál jistý sen s následujícím dějem.
Na jeho začátku jsem se ocitl před dveřmi velkého cihlového domu, v němž jsem měl pravděpodobně nadále bydlet. Sluha, který dveře otevřel, mi sdělil, že se v zahradě podává čaj. A provedl mě halou s nízkým stropem, tmavým dřevěným ostěním a velkým otevřeným krbem na příjemný zelený trávník, kolem dokola obklopený květinovými záhony. U stolku s čajem tam sedělo několik lidí. Ze všech přítomných jsem ale znal jen jednoho, jímž byl můj spolužák Jack Stone, zjevně syn majitelů domu. Ten mě také představil rodičům a dvěma sestrám. Vzpomínám si, že mě poněkud překvapilo, že jsem právě v jejich domě, protože jsem zmíněného mladíka znal jen velice zběžně a to málo, co jsem o něm věděl, se mi vůbec nelíbilo. Navíc ze školy už téměř před rokem odešel. Bylo nesmírně horké odpoledne a panovalo nesnesitelné dusno. Na protější straně trávníku se táhla červená cihlová zeď se železnou bránou uprostřed a za bránou rostl ořech. Seděli jsme ve stínu domu, čelem k řadě dlouhých oken. Jejich štabulemi jsem uvnitř viděl prostřený stůl, blištící se sklem a stříbrem. Průčelí domu s výhledem do zahrady bylo velice dlouhé a na jednom konci stála třípodlažní věž, která mi připadala mnohem starší než zbytek budovy. Netrvalo dlouho a paní Stounová, která jako všichni ostatní do té doby neřekla ani slovo, se ke mně otočila. Jack vám ukáže váš pokoj. Dala jsem vás do komnaty ve věži. Ze zcela nevysvětlitelného důvodu se mě při těchto slovech zmocnily chmury. Měl jsem pocit, že jsem celou dobu věděl, že je mi souzena komnata ve věži a že se v ní nachází něco závažného a děsivého. Jack okamžitě vstal a já jsem pochopil, že mám jít za ním. Mlčky jsme prošli halou, zamířili vzhůru po masivním dubovém schodišti s mnoha pravouhlými otočkami a došli jsme na malé odpočívadlo s párem dveří. Jack do jedněch z nich strčil. Otevřel je, nechal mě vejít dovnitř a aniž by mě následoval, zase je za mnou zavřel. V tu chvíli mi bylo jasné, že se moje tušení vyplnilo. V té komnatě bylo něco strašného. V okamžení mě obklopila a pohltila hrůza noční můry a probudil jsem se v záchvatu děsu. Zmíněný sen se mi takto nebo v podobných variacích čas od času zdával celých 15 let. Nejčastěji přicházel přesně v této podobě. Příchod do domu, čaj na zahradě, hrobové ticho ukončené tou jednou smrtící větou, výstup po schodech s Jackem Stonem ke komnatě ve věži, v níž přebývala hrůza a nakonec pokaždé příšerný děs z toho, co jsem v komnatě našel. Ačkoliv jsem nikdy neviděl, co to vlastně je. Jindy jsem zažíval i různé obměny téhož tématu. Občas jsme například seděli u večeře v jídelně, tedy v místnosti, do níž jsem okny nahlížel tu první noc, kdy jsem ve snu dům navštívil. Ať jsme ale byli kdekoliv, vždy vládlo totéž mlčení a tentýž pocit strašlivé deprese a neblahé předtuchy. A věděl jsem, že ticho pokaždé přeruší paní Stounová, která se na mě obrátí se slovy: Jack vám ukáže váš pokoj. Dala jsem vás do komnaty ve věži. Pokaždé, to bylo vždy stejné, jsem musel Jacka následovat po dubovém schodišti s mnoha otočkami, vejít do místnosti, která mi pokaždé, když jsem ji ve spánku navštívil, naháněla větší strach. Jindy jsem zase rovněž mlčky hrál karty v salonu osvětleném obrovskými lustry, které celou místnost zalévaly oslepující září. Vůbec netuším, co to bylo za hru. Vzpomínám si jen, že jsem celou dobu sklesle čekal na blížící se okamžik, kdy paní Stounová vstane a řekne mi: Jack vám ukáže váš pokoj. Dala jsem vás do komnaty ve věži. Salon, v němž jsme seděli u karet, byl hned vedle jídelny. A jak už jsem říkal, byl vždy jasně osvětlený, zatímco zbytek domu se utápěl v šeru a stínech. Přesto jsem i pod těmi oslnivými proudy světla často rozpačitě mžoural na karty, které jsem dostal do ruky. A z jakéhosi důvodu jsem je sotva rozeznával. Byly to navíc nesmírně podivné karty.
Nikdy jsem nedostal ani jednu červenou, jen samé černé a některé byly dokonce začerněné úplně celé. Ty jsem nenáviděl a děsil jsem se jich. Díky neustálému opakování zmíněného snu jsem se seznámil i s dalšími částmi domu. Za velkým salonem byl ještě na konci chodby kuřácký salonek, jehož dveře byly potažené zeleným kulečníkovým suknem. V salonku vždy vládlo hluboké šero a pokaždé, když jsem tam šel, jsem se ve dveřích potkal s někým, kdo právě odcházel, koho jsem ale nikdy nepoznal. Zvláštní změny se projevovaly i na osobách, které se ve snu objevovaly. Jako by to byli skuteční žijící lidé. Tak například, paní Stounová, která měla černé vlasy, když jsem ji poprvé spatřil, zcela zešedivěla a místo, aby rázně vstávala, jako když poprvé řekla, Jack vám ukáže váš pokoj, dala jsem vás do komnaty ve věži, zvedala se ze židle nesmírně namahavě, jako by jí z údů vyprchala všechna síla. Také Jack zestárl. Vyrostl z něj poněkud neduživě vyhlížející mladík s hnědým knírkem, zatímco jedna z jeho sester se už neukazovala a vyrozuměl jsem, že se vdala. Pak přišlo období, kdy se mi sen, o němž mluvím, nezdál půl roku, nebo ještě déle. Vyvolalo to ve mně naději, že jsem se toho nevysvětlitelně děsivého nočního zážitku zbavil jednou provždy. Jedné noci, po této přestávce, jsem však byl opět uveden na čaj do zahrady. Paní Stounová tam ovšem tentokrát nebyla. A všichni ostatní byli v černém. Důvod jsem si okamžitě domyslel a srdce mi poskočilo při pomyšlení, že konečně snad nebudu muset spát v komnatě ve věži. Ačkoliv jsme obvykle všichni seděli v naprostém mlčení, pocit úlevy mě při této příležitosti přiměl, abych mluvil a smál se jako dosud nikdy. Ani tentokrát ale u stolu nevládla opravdová pohoda, protože nikdo jiný nemluvil. Za to si všichni vyměňovali kradmé pohledy. I já jsem brzy vyčerpal témata svého pošetilého žvanění a postupně se mě s nadcházejícím soumrakem začala zmocňovat horší nervozita, než jakou jsem zakusil při všech předchozích příležitostech. Nastalé ticho náhle prořízl dobře známý hlas. Jack vám ukáže váš pokoj, dala jsem vás do komnaty ve věži. Zdálo se mi, že přichází odněkud z blízkosti brány v cihlové zdi, která ohraničovala trávník, a když jsem zvedl oči, viděl jsem, že je tráva za branou doslova posetá náhrobními kameny. Vycházelo z nich zvláštní šedavé světlo, v němž jsem si dokázal přečíst nápis na nejbližším hrobě. Stálo na něm na věčnou zlou památku Julie Stounové. Jack jako obvykle vstal, já jsem ho znovu následoval halou a dál po schodišti plném otáček. Byla na něm tentokrát ještě větší tma než obvykle. A když jsem vešel do komnaty ve věži, rozeznával jsem jen obrysy nábytku, jehož rozmístění už mi bylo důvěrně známé. V místnosti to navíc strašlivě páchlo hnilobou. A pak... jsem se s křikem probudil. Tentýž sen se mi se zmíněnými obměnami a novými prvky čas od času zdával celých 15 let. Někdy přišel 2 či 3 noci po sobě a jednou, jak už jsem uvedl, měl asi 6měsíční přestávku. Spočítám-li jeho přibližnou frekvenci, řekl bych, že se mi v průměru zdál přinejmenším 1 měsíčně. Jak je zřejmé, měl v sobě jisté prvky noční můry, protože vždy končil stejnou děsivou hrůzou, která se vůbec nezmenšovala. Naopak, jako by při každém dalším opakování nabývala na intenzitě. Navíc se vyznačoval podivnou úděsnou důsledností. Jak jsem říkal, postavy, které v něm vystupovaly, neustále stárly. V mlčenlivé rodině docházelo k úmrtím i sňatkům a poté, co paní Stounová zemřela, už jsem ji nikdy v žádném dalším snu nespatřil.
Byl to ale vždy její hlas, který mi oznámil, že je pro mě připravena komnata ve věži. A ať jsme popíjeli čaj na zahradě, nebo se scéna odehrávala v některé z místností s výhledem do ní, vždy jsem hned za železnou branou ve zdi viděl její náhrobní kámen. Totéž platilo i pro její vdanou dceru. Obvykle mezi přítomnými nebyla. Jednou nebo dvakrát se ale znovu objevila v doprovodu jakéhosi muže, patrně svého manžela. I ten, jako všichni ostatní, vždy mlčel. Právě proto, že se sen tak často opakoval, jsem mu v bdělém stavu přestal připisovat jakýkoliv význam. S Jackem Stonem jsem se za celá ta léta nikdy znovu nesetkal a nikdy jsem ani neviděl dům, který by se podobal temnému sídlu z mého snu. A pak se něco stalo. Léto toho roku jsem až do konce července strávil v Londýně a v prvním srpnovém týdnu jsem zamířil na návštěvu k jistému příteli, který si na letní měsíce pronajal dům v Sussexu, v oblasti zvané Ashdown Forest. Vyjel jsem z Londýna časně ráno, protože John Clinton na mě vždycky čekal na nádraží Forest Row. Den jsme chtěli strávit golfem a večer pak odjet do jeho domu. Přijel pro mne autem. A po zcela báječném dni jsme se kolem 5:00 odpolední vydali na cestu dlouhou nějakých 15 kilometrů. Protože bylo ještě brzo, nedali jsme si čaj v klubovně, ale rozhodli jsme se počkat až domů. Cestou v autě jakoby se náhle změnilo počasí. Vzduch, až do té doby sice horký, ale čerstvý a osvěžující, mi najednou připadal nehybný a dusný. A mně se zmocnil ten nedefinovatelný pocit zlověstné nervozity, na jaký jsem zvyklý vždy před bouří. John však moje pocity nezdílel a moji ztrátu dobré nálady připisoval faktu, že jsem obě partie prohrál. Následující události ovšem prokázaly, že jsem měl pravdu já, ačkoliv nemyslím, že bouře, která té noci propukla, byla jedinou příčinou mé deprese. Projížděli jsme po silnicích zaříznutých v hlubokých úvozech, takže jsem po krátké chvíli usnul a probudilo mě až vypnutí motoru. S náhlým rozrušením, částečně vyvolaným strachem, v převážné míře ale spíš zvědavostí, jsem zjistil, že stojím ve dveřích domu ze svého snu. Napůl v pochybnostech, jestli ještě nespím, jsem prošel halou s nízkým stropem a dubovým ostěním a vyšel jsem na zahradu, kde bylo ve stínu domu připraveno k čaji. Kolem byly květinové záhony a jednu stranu zahrady ohraničovala červená cihlová zeď s bránou uprostřed. A za bránou byl pás nepěstěné trávy, v níž vyrůstal ořech. Dům měl sice dlouhé průčelí, na jedné straně zakončené třípodlažní věží, která byla znatelně starší než zbytek budovy. Tím alespoň prozatím veškerá podobnost s mým opakujícím se snem končila. Nebyla tu žádná mlčenlivá a čímsi děsivá rodina, ale naopak velká sešlost neobyčejně dobře naladěných lidí, s nimiž jsem se vesměs znal. A přestože ve snu se mě vždy v tomto okamžiku zmocňovala hrůza, když jsem se teď v oné situaci ocitl doopravdy, nic podobného jsem necítil. Byl jsem však nesmírně zvědav, co bude následovat. Chvíli jsme v naprosté pohodě poseděli při čaji a zakrátko se paní Clintonová zvedla. A myslím, že už v tom okamžiku jsem věděl, co uslyším. John vám ukáže váš pokoj. Dala jsem vás do komnaty ve věži. Při těchto slovech mě asi na půl vteřiny znovu přepadl děs z mého snu. Rychle ale pominul a dál jsem necítil nic než obrovskou zvědavost. Ta měla už brzy dojít víc než bohatého uspokojení. John se ke mně obrátil. Je to až nahoře pod střechou. Myslím ale, že tam budeš mít pohodlí. Všechny pokoje máme plně obsazené. Chceš se tam jít podívat hned? Vstal jsem a šel jsem za ním.
Prošli jsme halou a stoupali jsme po důvěrně známém schodišti. V tom okamžení mě opět zalil pocit čiré a nemyslící hrůzy. A pak, jako když si vybavíte jméno, na které jste si dlouho nemohli rozpomenout, jsem si náhle uvědomil, čeho se bojím. Bál jsem se paní Stoneové, jejíž hrob se zlověstným nápisem na věčnou zlou památku. Jsem ve svém snu tak často viděl hned za trávníkem prostírajícím se pod mým oknem. Po chvíli ale strach zmizel tak dokonale, že jsem vůbec nechápal, čeho jsem se mohl tak bát. A ocitl jsem se střízlivý, klidný a racionální v komnatě ve věži, o níž jsem ve snu už tolikrát slyšel a jejíž podoba mi byla tak povědoma. Rozhlédl jsem se s jakýmsi pocitem vlastnictví a přesvědčil jsem se, že oproti komnatě, jejíž uspořádání jsem ze svých nočních snů tak dokonale znal, se nic nezměnilo. Hned vlevo za dveřmi byla postel, jednou stranou přistrčená ke stěně a s hlavou v koutě. Na stejné straně byl ještě krb a malá knihovnička. Proti dveřím byla ve vnější domovní zdi dvě okna se členěnými tabulkami. Mezi nimiž stál toaletní stolek, zatímco u čtvrté stěny bylo stojací umyvadlo a velká skříň. Zavazadla už jsem měl vybalená. Moje osobní a hygienické potřeby byly úhledně vyrovnané na stojanu umyvadla a na toaletním stolku. A večerní oblek rozložený na přehozu postele. A pak jsem si s náhlým přílivem nevysvětlitelného znepokojení všiml dvou dalších poměrně nápadných objektů, které jsem ve snu nikdy neviděl. Jedním byla olejomalba paní Stoneové v životní velikosti a druhým skica Jacka Stonea v podobě, v jaké se mi zjevil právě předchozí týden v dosud poslední ze série opakujících se snů. Byl na ní jako poněkud tajnůstkářský a potměšile se tvářící třicátník. Jeho portrét visel mezi okny a hleděl přes místnost přímo na druhou podobiznu pověšenou u postele. Na tu jsem pohlédl nyní a opět jsem cítil, jak mě zaplavuje děs z oné noční můry. Byla na ní paní Stoneová tak, jak jsem ji viděl ve svých snech naposledy. Stará, vrásčitá a bělovlasá. Navzdory evidentní tělesné schátralosti však z jejího sešlého zevnějšku sálalo hrůzné sebevědomí a vitalita. Sebevědomí veskrze záludné a kruté. Vitalita vířící a překypující nepředstavitelným zlem. Zlo vycházelo z úzkých, potměšilých očí a hlasitě se chechtalo v démonických ústech. Celý obličej byl protchnutý nějakým zrůdným, utajovaným veselím a ruce sepjaté na jednom koleni, jako by se otřásaly neznámým, stěží potlačovaným posměchem. Pak jsem si také všiml, že je obraz v levém spodním rohu podepsaný. Protože mě zajímalo, kdo ho asi namaloval, podíval jsem se pozorněji a přečetl jsem: Julia Stoneová od Julie Stoneové. Vešel John Clinton. Máš všechno, co potřebuješ? Dokonce víc, než bych chtěl. Odpověděl jsem a ukázal jsem na obraz. Jo, tohle. Hodně drsná stará dáma. A namalovala se sama, pokud si správně vzpomínám. Rozhodně se teda nedá říct, že by se nějak přikrášlila. No co pak to ale nevidíš? Vždyť je to sotva lidský obličej. Spíš je to obličej nějaké čarodějnice, nějakého démona. John se podíval na obraz důkladněji. Ano, není to právě příjemný pohled, to uznávám. Klůžku se to příliš nehodí, co? Docela se umím představit, že by mě pronásledovali zlé sny, kdybych spal s něčím takovým těsně u postele. Jestli chceš, nechám ho odnést.
zazvonil a s pomocí jednoho ze sloužících jsme obraz sejmuli ze zdi, vynesli na odpočívadlo u schodů a postavili čelem ke stěně. Všech čertů, ta baba je ale těžká. Zajímalo by mě, jestli to tak udělala schválně. Také mne neobyčejná váha obrazu překvapila. Právě jsem se chystal odpovědět, když v tom mi ale pohled padl na vlastní ruku. Byla na ní krev. Měl jsem potřísněnou celou dlaň. O něco jsem se pořezal. John krátce udiveně vykřikl. No ne! Já taky. V témž okamžiku vytáhl sluha kapesník a otřel si jim ruku. Všiml jsem si, že i na něm je krev. Vrátili jsme se s Johnem do komnaty ve věži a smyli jsme si krev z rukou. Ani on, ani já jsme však nenašli sebemenší stopu po nějakém říznutí nebo škrábanci. Když jsme se oba přesvědčili, že nejsme zranění, jako bychom spolu uzavřeli jakousi tichou dohodu a o celém incidentu jsme se už vůbec nezmínili. Pokud šlo o mě, matně mě napadlo něco, o čem bych raději ani nechtěl dále přemýšlet. V Johnově případě jsem se mohl jen dohadovat. Měl jsem ale dojem, že totéž napadlo i jeho. Vedro doprovázené tísnivou, dusnou atmosférou po večeři ještě znatelně zesílilo. Většina přítomných, mezi nimi i já a John Clinton, se šla na chvíli posadit ven na cestičku, táhnoucí se kolem trávníku, na něm jsme v podvečer pili čaj. Noc byla absolutně temná. Příkrovem mračen, která zahalila oblohu, nepronikla jediná pomrkávající hvězda ani měsíční paprsek. Shromážděná skupinka začala po chvíli postupně řídnout. Ženy si odcházely lehnout a muži mířili do kuřáckého nebo kulečníkového salonku. Až jsme v 11 hodin zůstali venku jen já a můj hostitel. Celý večer mi připadalo, že o něčem přemýšlí. A jakmile jsme osaměli, skutečně také promluvil. Ten chlapík, co nám dneska pomáhal odnést obraz, měl taky na ruce krev, všiml jsi? Žádné zranění, ale že nenašel. Tak odkud se všechno ta krev vzala? Tak důrazně jsem si umínil, že o tom nebudu přemýšlet. Že se mi to až do tohoto okamžiku skutečně podařilo. A nijak jsem nestál o to, aby mi to někdo připomínal. Obzvlášť ne ve chvíli, kdy jsem se pomalinku chystal k spánku. Nevím. A upřímně řečeno, je mi to jedno. Hlavně, že už mi ta podobizna paní Stounové nevisí u postele. Je to zvláštní. A pozor. Teď uvidíš ještě další zvláštnost. Zatímco jsme se bavili, vynořil se z domu jeho pes, čistokrevný irský teriér. Dveře do haly za našimi zády byly otevřené do kořán a na trávník dopadal obdélník jasného světla dosahující až k železné bráně, za níž rostla neudržovaná tráva a ořech. Viděl jsem, že má pes všechny chlupy zježené zuřivostí a strachem. Pysky měl ohrnuté a zuby vyceněné, jako by se chystal po něčem skočit, a tiše si sám pro sebe vrčel. Svému pánovi ani mě nevěnoval jediný pohled a v toporně strnulé póze zamířil po trávníku k železné bráně. Tam zůstal na chvíli stát. Díval se mřížemi ven a nepřestával vrčet. Jakoby ho náhle opustila odvaha, dlouze zavil a podivným přikrčeným během se vrátil zpět k domu. Takhle vyvádí nejmín 50x denně. Vidí tam něco, co nenávidí a čeho se zároveň bojí. Došel jsem k bráně a pohlédl jsem ven. Na trávě venku se něco hýbalo. A po chvilce k mým uším dolehl i nějaký zvuk, který jsem v prvním okamžiku nebyl schopen identifikovat. Pak jsem si uvědomil, co to je. Kočičí předení. Rozškrtl jsem zápalku a spatřil jsem jeho zdroj. Velkého modrého perského
kocoura, který kousek za branou, jako u vytržení, obcházel kolem dokola v malém kruhu. Vysoko zvedal nohy a ocas mu trčel vzhůru jako praporec. Oči mu jasně zářily a každou chvíli sklonil hlavu a očichával trávu. Obávám se, že tahle záhada je už vyřešená. No ano, to je Darius. Tráví tam polovinu dne a celou noc. Záhadu mého psa to ale neřeší, protože jsou s tobím velcí kamarádi. Naopak to nastoluje další kočičí záhadu. V tom okamžiku jsem si vzpomněl na jistou dosti hrůznou podrobnost svých snů a uvědomil jsem si, že přesně v místě, po němž kocour chodí, se v nich nachází bílý náhrobní kámen s oním zlověstným nápisem. V zápětí se kocour protáhl mezi mřížemi brány a dlouhými skoky se rozběhl přes trávník, aby se schoval v domě. Zůstal sedět mezi dveřmi a dychtivě vyhlížel ven do tmy. Když ho John odstrčil, aby mohl dveře zavřít, zaprskal a sekl po něm tlapkou. Teď, když byl portrét Julie Stoneové vynesený ven na chodbu, už na mne věžní komnata nepůsobila ani trochu tísnivě. Velice ospalý a unavený jsem se uložil k spánku a o celém podivném incidentu s krvácejícíma rukama ani o zvláštním chování psa a kocoura jsem nepřemýšlel s větším než letmým podivem. Poslední, na čem mé oči spočinuly, než jsem zhasl světlo, byl prázdný obdélník na stěně u postele, kde předtím visel portrét. Tapeta si tam uchovala původní tmavočervenou barvu, zatímco na zbytku stěny už vyrudla. Pak jsem sfoukl svíčku a okamžitě usnul. Probudil jsem se stejně okamžitě a prudce, jako se na posteli posadil, protože jsem měl pocit, že mi obličej ozářilo nějaké pronikavé světlo, ačkoliv v komnatě nyní panovala neproniknutelná tma. Přesně jsem věděl, kde jsem. Ležel jsem v místnosti, jež mi ve snech naháněla takovou hrůzu. Strach, který jsem tolikrát cítil ve spánku, se však ani zdaleka nedal srovnávat s děsem, jenž se teď vplížil do mého mozku a zcela ho ochromil. Bezprostředně poté přímo nad domem hlasitě udeřilo, ale pravděpodobnost, že to, co mě probudilo, byl jen obyčejný blesk, moje zběsile bušící srdce ani trochu neuklidnila. Věděl jsem, že se mnou v místnosti něco je a instinktivně jsem napřáhl pravou ruku, kterou jsem měl blíž u zdi, abych se před tím zaštítil. A ruka se mi otřela o hranu rámu obrazu visícího těsně u mě. Vyskočil jsem z postele tak prudce, že jsem převrhl stolek, který u ní stál, a slyšel jsem, jak na podlaze zarachotily moje hodinky, svíčka i zápalky. Na kratičkou chvilku jsem ale žádné světlo nepotřeboval, protože zmračen vyrazil oslepující záblesk a ukázal mi, že u postele už zase visí portrét paní Stoneové. V příštím okamžiku se pokoj znovu ponořil do tmy. V onom záblesku jsem ale spatřil ještě něco jiného, konkrétně postavu, která se skláněla nad mým lůžkem a prohlížela si mě. Na sobě měla nějaký přiléhavý bílý háv. Špinavý a pokrytý plísní a její obličej byl obličejem z onoho portrétu. Když burácení ustalo a nahradilo je hrobové ticho, uslyšel jsem jakýsi šustivý pohyb, který se ke mně blížil. Ještě strašlivější bylo, že ke mně zároveň dolehl pach hniloby a rozkladu. Potom mi ze strany na krk dopadla čísi ruka a těsně u ucha mi zazněl přerývaný, dychtivý dech. Přesto mi bylo zcela jasné, že byť tu věc vnímám dotekem i čichem, byť ji vidím a slyším, je to něco, co nepatří na tuto zemi, něco, co opustilo svoji tělesnou schránku, přitom však dokáže dát svoji přítomnost najevo.
a pak se ozval dobře známý hlas. Věděla jsem, že jednou do komnaty ve věži přijdeš. Už dlouho tu na tebe čekám. A konečně jsi tady. Dnes v noci budu hodovat. Za nedlouho budeme hodovat spolu. Přerývaný dech se ještě přiblížil. Cítil jsem ho na krku. V té chvíli hrůzu, která mě zřejmě na okamžik zcela ochromila, vystřídal divoký pud sebezáchovy. Prudce jsem se rozmáchl oběma rukama, současně jsem jednou nohou kopl před sebe, zaslechl jsem tiché, jakoby zvířecí zapištění a na podlahu vedle mě s dutou ranou dopadlo cosi měkkého. Udělal jsem několik kroků kupředu, klopítl jsem o něco, co tam leželo. Málem jsem upadl a čirou, šťastnou náhodou jsem nahmatal kliku dveří. V příští vteřině jsem vyběhl na odpočívadlo a dveře jsem za sebou s hlasitým prásknutím přibouchl. Téměř současně jsem slyšel, jak se někde dole otevřely jiné dveře a po schodech ke mně vyběhl John Clinton se svíčkou v ruce. Spím přímo tady pod tebou a slyšel jsem něco, co jakoby... Bože můj, máš na rameni krev? Později mi řekl, že jsem jen nehybně stál, bílý jako stěna, jsem se kolébal ze strany na stranu a na rameni jsem měl skvrnu, která vypadala, jako by tam někdo položil skrvavenou ruku. Je tam. Vevnitř. Je to ona. A portrét je tam taky, visí na stěně, odkud jsme ho sejmuli. Protáhl se kolem mě a otevřel dveře. Strnule jsem stál ochromený hrůzou, neschopný ho zastavit a neschopný sám se pohnout. Fuj, to je ohavný smrad. Zmizel mi z dohledu za otevřenými dveřmi. Zakrátko už byl zase venku, stejně bílý jako já a dveře okamžitě zavřel. Sám ani nevím, jak jsem se dostal dolů. Zmocnil se mě strašlivý třes. A spíše duševní než tělesná nevolnost, takže mi několikrát musel položit nohu na další schod, zatímco sám co chvíli vrhal nahoru nad schody pohledy plné hrůzy a nervozity. Zanedlouho jsme ale dospěli do jeho oblékárny o patro níž a tam jsem mu pověděl všechno, co jsem vylíčil na těchto stránkách. Zbytek postačí vylíčit velice stručně. Někteří čtenáři už možná dokonce sami uhádli, o co šlo, vzpomínají-li si na onen nevysvětlitelný incident na hřbitově ve Westfoli, kde se přibližně před 8 lety ani na 3 pokusy nepodařilo pohřbít tělo jisté ženy, která spáchala sebevraždu. Při všech 3 příležitostech byla po několika dnech rakev znovu nalezena, jak trčí ze země. Aby se zabránilo zbytečným řečem, bylo po 3. neúspěšném pokusu tělo pohřbeno jinde v neposvěcené půdě. K poslednímu odpočinku byla žena uložena na místě hned za železnou bránou zahrady patřící k domu, v němž bydlela. Sebevraždu spáchala v komnatě na vrcholku věže téhož domu. Jmenovala se Julie Stoneová. V vylíčených událostech bylo tělo opět tajně vykopáno a v rakvi se našlo plno krve. Podle předlohy Edvarda Frederika Bensna, v překladu Pavla Metka, četl Petr Šmíd. Hudba Marek Mrkvička, zvuk František Šec, režie Luboš Kučera.